Herec Jakub Štáfek se před rozhovorem v DVTV vsadil se svým kamarádem, že ve vysílání řekne jedno slovo. Jaké dopředu prozradit nechtěl, ale měla jsem to uhodnout. Měla jsem dva typy a permafrost byl až mojí druhou variantou. Jakub sázku vyhrál, což vlastně vystihuje i jeho příběh. Výzev se nebojí a rád se pohybuje za hranou. Vždycky chtěl natočit celovečerní film, což se mu podařilo. Jen se Vyšehrad kvůli covidu dočká velkého plátna až v příštím roce. Jakub v rozhovoru popisuje i období, kdy byl na facku a kam se za několik posledních let posunul. Rozhovor, u kterého se určitě nebudete nudit. Asi jsem za to období těch 15 let, co to dělám, měl nějaký období, kdy jsem byl na pěst, na facku a myslel jsem si, že mi patří celý svět. A kdo určitě tu facku dál, že jste spadl zpátky? Život. Život vás profackoval. Myslím si, že ano, no, určitě. Takže určitě jsem si jako prožil tím, kdy jsem si myslel, že nikdo není víc než já, ale mýlil jsem se. Ale tak zase si říkám, to je nějaký asi klasický jako proces, kterým si člověk musí jako... Souvisí určitě s věkem. Myslím si, že to byla i nějaká doba hájení, že když je člověk ve věku jako od nějakých 15 do 25, tak si může jako dovolit ledacos, než když je mi teď 31, tak to už bylo takový hloupý. A myslíte si, že to bylo i tím, že jste v 15 letech nastoupil do seriálu Ulice, potkával jste se se staršími lidmi, vlastně jste možná někdy i podlehl, a teď předjímám, takovému tomu dojmu, že když už jste hercem, takže vám svět leží u nohou? Souviselo to jedno? Já si myslím, že to určitě souviselo s tím, jako, že to na byla popularita mladého kluka, který běžel denodenně na televizních obrazovkách a myslel si, že mu patří svět a že nabídky se budou hrnout a že teď už nemusí hnout ani brvou a že všechno je dokonáno a ten americký sen o tom stát se hvězdou je splněn. To víte, že to s kým jako souviselo. A pak se to nestalo. Že by všechno bylo nastartováno takhle, nebo jak to vnímáte teď? Jako, že... Teď jsem spokojený. No ale fajn. V rozhovoru pro Reportér jste řekl, máme se skvěle, ale pořád řešíme hovna. Z čeho tak soudíte? Obecně asi z nějaký, teď nevím přesně, z jakého kontextu je to vytržený, ale myslím si, že to souviselo s nějakou náladou obecně ve společnosti a toho, že mi přijde, že jsme všichni takový hrozně negativní, a pořád máme všichni spousta problémů, ale pak člověk tamhle odjede na měsíc do Afriky a vidí, jak tam žijou a říká si vlastně to, co řeším tady, je úplně nepodstatný oproti tomu, co řeší ty lidi tady. Takže on i tenhle ten pohled najednou na svět je potom trochu jiný a ty hodnoty třeba toho člověka se můžou nějakým způsobem měnit. Rozhovor s Lenkou Linhartovou je příběhem obrovské odvahy. Mít doma autistického chlapečka a vzít ho přes půl zeměkoule do Thajska nedokáže jen tak někdo. A Lenka to riskla. A jednoduché to neměla. Krištof se s věcmi kolem sebe vypořádává po svém. Na výletě třeba odmítal vylézt 3 dny z pokoje, ale Lenka to přijala. Díky pobytu daleko od domova si k sobě se synem našli cestu. Proplakali se k ní. A autentické svědectví zaznamenala nejen ve své knize Císař na cestách, ale i v našem rozhovoru. Brala ho velmi poctivě, byla nervózní, ale na výsledku to nebylo znát. Tím, že jsem se najednou dověděla, že už se to nezlepší, že to není špatné období a první puberta a všechno, co se říká, ale že takhle jsou už věci dané a cítila jsem, že se s tím potřebuju nějak smířit a že potřebuju si dát ten čas vlastně i sama sobě a hlavně si dát ten čas navzájem s Krištofem, abychom k sobě teda našli tu cestu, když už je takhle daná. A měla jsem pocit, že v té každodennosti to zkrátka není možné, že při těch věcech, kdy pořád někam spěcháte a na nákup a tohle, tak není možné se vytrhnout z té reality a koukat prostě celý den na nějaké listy někde ve větru. A ta cesta vám to umožní. Což byla běžná náplň vašeho života se synem? Trávení volného času, tak to? No, tak on by se spíš koukal třeba na to, jak se nabíjí elektrobus na Palmovce, tam by vydržel sedět celý den. Mě to až tak nebaví. Ale má rád takovéhle věci a měla jsem pocit, že abych se k němu přiblížila, tak se na něj musím nějak napojit a že to zkrátka v té naší realitě není možné. A že to cestování je něco, co nám právě toto umožní, jako to bytí v té přítomnosti a změnu úhlu pohledu a perspektivy. Kolik lidí vás ale od této cesty zrazovalo? Myslím, že snad všichni. Úplně všichni, ne, včetně vašeho muže? Ne, ten mi věřil, že
je to dobrý nápad a že vím, proč to dělám hlavně. Ale jinak všichni říkali, že je to nezodpovědné, že je příliš malý ještě, že to nezvládnu sama, když tam není nějaká opora. Pak taky argumenty typu, jako, že si to nebude pamatovat, které mě vytáčejí docela, protože o tom to přece není, aby jsme si pamatovali jako tady ten chrám a tady tu řeku, ale o tom právě, co spolu zažijeme a ty zážitky, ty nás formujou a dělají z nás lidi, jakými jsme. Obdivuju lidi, kteří jsou v kuchyni jako doma a taky ty, kteří vědí, že jim věci sami od sebe do klína nespadnou. A tak se k ním postaví čelem a jdou si za svým. V Kristýně Nemčkové se kloubí obojí. Po vítězství v soutěži Masterchef vyrazila do Londýna, aby se v kuchařském umění ještě víc dokonalila. Jde si za svým snem a ví, že jí to bude stát hodně peněz i hodně sil. Svoje zážitky ze své dosavadní cesty vylíčila v rozhovoru pro DVTV, který je především plný pokory. Já si připadám pořád ještě na začátku. Takže určitě cítím... Z jakého důvodu? Máte za sebou poměrně hodně zkušeností. Mám, ale myslím si, že pořád mi vlastně chybí ta nejdůležitější část a to je ta praxe v té restauraci. Já sice jsem navštívila několik pražských restaurací, kde jsem byla na stáži, ale, což mi dalo hodně, ale pořád si myslím, že mi chybí vlastně ta zkušenost být zaměstnanec v nějaké kuchyni. A myslím si, že to je obrovský rozdíl mezi školou nebo i stáží v restauraci. A co vlastně dělá kuchaře skvělým kuchařem? Jsou to hodiny opravdu strávené, nebo spíš stovky hodin, tisíce hodin strávené v kuchyni, v té profesionální? Nebo k tomu do jisté míry potřebujete i talent? A pak vám to jde samo? Já si myslím, že talent určitě nestačí. Samozřejmě je skvělé ten talent mít, ale ta hlavní část je si myslím jít opravdu za tím a tím způsobem, že na sobě pracovat. A ta gastronomie je pro mě jako krásný obor tím, že pořád se učíte něco a jestli už to je, že teď například budu umět geniálně českou kuchyni, ale mám prostě teď ještě několik prostě zemí, které vlastně tu kulturu a to, ty techniky vlastně neznám. Takže já si myslím, že je pořád co se učit a to mě na tom baví. A proto se považuji ještě, že jsem opravdu jako na začátku, protože si nemyslím, že ještě... Samozřejmě ta škola mi dala základy kvůli čemu jsem tam šla. A to je důvod, proč jsem šla na tu školu, protože jsem cítila, že ještě pořád mi chybí vlastně základy, základní techniky, kterým se vlastně nejsem jistá. Já jsem jako před tou školou tak jsem uměla vařit, ale dělala jsem některé věci, které vlastně jsem neviděla, proč je dělám, anebo... Automaticky? Tak automaticky, nebo jsem to jako vycítila, ale vlastně jsem přesně nevěděla, co se tam jako děje a proč vznikne tato jako emulze a proč vznikne redukce. A na té škole nám to vlastně vysvětlili a vysvětlili nám, co stojí za těma surovinama, proč používáme, nevím, hladkou mouku a ne polohrubou mouku a tak dále. Pokud si chcete zmíněné rozhovory pustit celé, najdete je a nejen je na našem webu na adrese www.dvtv.cz. Tam se zároveň můžete stát našimi předplatiteli a podpořit tak nezávislou žurnalistiku. Za to od nás získáte přístup k rozhovorům bez reklam, k podcastům i k bonusovým videím určeným pouze pro členy DVTV Extra. Děkujeme vám za přízeň.